My jsme 243. vrtulníková letka, která organizačně je začleněná do 24. základny dopravního letectva. Ta druhá organizační struktura je vlastně organizační struktura samotné letecké záchranné služby. Letecká záchranná služba v této republice je zřizovaná Ministerstvem zdravotnictví a má 10 středisek. Západočeský kraj ze střediska Plzeň-Líně letiště tak provozuje armáda České republiky, což znamená vlastně naše letka. Na stanovišti máme momentálně 3 vrtulníky, z toho jeden je připraven opravdu v té ostré hotovosti. Druhý máme připravený jako záložní stroj, pokud by na tom ostrém nastal nějaký problém, tak víceméně jsme schopni během dalších 2 minut připravit ten další vrtulník a odletěl by na zásah ten záložní. Posádka vrtulníku tvoří vlastně 5 lidí. My jsme tady 2 jednotky. Jedna jednotka je ta zdravotnická jednotka, ty dávají do posádky doktora a sestru. Letová část, ta je vlastně tvořená personálem právě naší 243. vrtulníkové letky a je to pilot, kapitán vrtulníku, velitel posádky, potom pravý pilot a palubní technik. V rámci té služby my jsme zvedaný dispečingem zdravotnické záchranné služby, který je tady v Plzni a nebo ve Varech. Kdokoliv zavolá na ten dispečing, že má nějaký problém a dispečing to vyhodnotí, že je potřeba zvednout vrtulník, tak tam mají tlačítko, zmáčknou pager a nám to tady začne houkat. Takže jakmile to začne houkat, tak prostě posádka, která je tady na hotovosti, všeho nechá, běží k vrtulníku, vrtulník se vytlačí před hangár, tady vedle mě se ten vrtulník spustí, sjede dolů a vzlítává. Normy pro vzlet, které my máme v systému letecké záchranné služby, tak je to obdržení toho signálu, musíme do 3 minut vzlítnout ve dne a do 10 minut v noci. V tu danou chvíli máme informace minimální. Jo. My máme na palubě tablet, ve kterém je takzvaná aplikace GINA, kterou používají všechny letecké záchranky u nás, kdy vlastně ten dispečing, jakmile nás zvedne, tak on zároveň posílá informace o tom místě zásahu, to znamená souřadnice a základní informace o tom, co to je, jestli to je dopravní nehoda nebo pád z výšky a podobně, nebo kolik tam je těch pacientů, který bychom měli nějakým způsobem řešit, protože samozřejmě, když to je nějaký větší neštěstí, tak nezvedá jenom ten vrtulník, ale jede tam i pozemní zdravotnická záchranná služba. Právě že ta posádka, která je v té hotovosti, tak v průběhu toho celého dne musí furt neustále vyhodnocovat počasí. Což je vlastně limitující pro veškerý lítání, je takzvaně spodní základna oblačnosti, to je znamená, jak nízko jsou mraky, poté je to letová dohlednost. Moje úsilí se soustředí na to, abych co nejvíc byl užitečný kapitánovi vrtulníku. Za letu záchrance provádím standardní svoje úkony. Kontroluji motorové přístroje, hydrauliku. Po příletu na místo pomáhám kapitánovi vybrat ideální místo. Nejde o to jenom přistát co nejblíž k nehodě, ale jde i o to, abychom mohli naložit potom toho pacienta. Znamená to, že když sedneme od nehody 20 metrů a bude tam plot nebo potok, tak jsme druhý. Takže potřebujeme sednout tak, aby nebyl problém co nejrychleji pacienta naložit na palubu a transportovat ho. Lékaři a zdravotníci obecně našeho útvaru se také zabývají výcvikem zdravotníků v armádě, zejména pro poskytování právě vzdušných odsunů a přednemocniční péče. Vycházíme ze znalostí, z dovedností, které čerpáme právě v zásahy jako výjezdová letecká skupina. V posádce letecké záchranky je vždycky lékař a sestra. No a protože jsme sehraný tým, tak už vlastně nikdo nemusí nikomu nic říkat, tak každý ví, co má dělat, takže sestra se vrhne na napojení na monitor, zajistí žilní vstup, no a pak dle potřeby ředí a podává léky. Specifikum letecké záchranky je samozřejmě také to, že se musíme umět dostat z vrtulníku dolů k pacientovi v nepřístupném terénu, což obnáší výcvik vyslanění a jeřábování. Jeřábování je vrtulníky Sokol, mají jeřáb. Jeřáb je zařízení na vrtulníku, který nás vlastně spustí, musíme mít teda oblečen postroj, a který nás spustí dolů na to nepřístupné místo k tomu pacientovi. Ale protože každý technický zařízení může mít poruchu, musíme umět i slanit na laně z vrtulníku. Bohužel v té naší práci těch hezkých zásahů úplně moc není, ale některé jsou. Tak jeden z těch vzletů, z těch hezkých vzletů, který si vybavuju,
se jednalo o vzlet k příkotnému porodu. Narodila se holčička ve 28. týdnu těhotenství. Porod byl komplikovaný, ale díky péči na místě, které jsme jí poskytli jak my z letecké záchranné služby, tak z pozemní záchranné služby, a holčička po zhruba 2 měsících byla propuštěna domů. Má se dobře, vyvíjí se dobře a daří se jí fajn. Někteří lidé přijdou k nám poděkovat, chtějí vidět svoje zachránce, a to je jako moc hezký. Pokud vítáte leteckou záchrannou službu, tak tam skutečně platí, že tam, kde většinou ostatní končí, tak my teprve začínáme. Ten pilot záchrankový má v hlavě vždycky to, že když on vzlítne, tak na té druhé straně je vždycky někdo, kdo potřebuje tu jeho pomoc. Takže on se dostane opravdu v drtivé většině případů až na tu hranu, kdy už to fakt nejde. Když záchrankový pilot se otočí, tak už to fakt nejde a neproletěl by tam nikdo.